Co? Je nějaká větší. Máš co by? Jak by to lepší tam, tam. Přijdu tam. OK. Tak teď aspoň víc dopředu, vole, ať mám velkou nohu. Můžete tam dát taky nohu, nebo jste měl velkou nohu? Ne. No, Casida vlog po půl roce. Casida vlog po půl roce. Dostaneme se přes to, přes Sikyho rekonvalescenci k nějakým závodům a proč teďko nakupuju velké množství mražený zeleniny. Siky začal jezdit na motorce. Zjistil, že natrénoval fyzičku, ale skill nějak zmizel. Takže Siky se učí, kde spojíká a podobně. No, ale tak ty jsi začal, že jo, ty jsi začal chodit v červnu na tréninky s Vítěm Kuklíkem. Ty jsi jako dle mýho toho úplně nesmyslně naložil, tu ti jsi jako hned z fleku řekl, že OK, můžu jezdit na motorce a budu chodit na tréninky dvakrát týdně a ideálně oba dva dny po sobě. Protože ty jsi chtěl chodit ve středu, já jsem chtěl chodit ve čtvrtek. Tak jsem chodil ve středu a čtvrtek, ale teď budu nově chodit úterý čtvrtek. Na pár týdnů. Jasný. Dávám tomu dva měsíce. Ne. Jo. Ne. No, nicméně já jsem začal na... Se nemůžu říct, že jsem začal na starý kolena. To není nová. Ne. Ale tak na fotrový kolena. Na fotrovský kolena jsem začal trénovat na motorce. A vlastně za první mě k tomu donutil Siky, který prostě se rapidně začal zlepšovat. A pak takový ty keci typu Erik Zákostelský jako Honzo, ty vole, ty zahazuješ talent, kdyby se jenom trošku trénoval. Takhle vylejváš talent do hajzlu. jo, ty by to tak jak je. Říká, hele, tréninky, to by mohlo být dobrý z hlediska fízy a jako třeba se i naučit nějaký nový věci, protože jsem zamrz a jsem prostě na nějakým jezdeckým levelu a nikam se to nezlepšuje. Ty jsi nezamrz, ty jsi přestal jezdit. Já jsem přestal jezdit, no. Ale zamrz jsem, ale já mám vlastnost takovou, že po jakýkoliv době sednu na motorku, tak na té motorce jezdím furt stejně jako třeba před tím půl rokem nebo tak nějak. A z toho vždycky jsem hrozně těžil, ale nikam se to neposouvalo. Takže jsem začal chodit k Vítěvi Kuklíkovi na tréninky, což mě začalo strašně bavit a tam je tam vidět přínos úplně jako po všech stránkách. Hlavně mě baví, že mi někdo říká, jako, to děláš to, něco na hovno a dělej to takhle. A že tě občas někdo pochválí. Ne? Ano, a že jednou Vítě dokonce řekl, že to bylo docela dobrý. To už mám zarámovaný a zalaminovaný. No, nicméně to je jedno. Chodili jsme na tréninky, teď chodím na tréninky jenom já. Protože jsme... On za celou dobu jako přihlásil jsem tě na rally. A mu říkám, letos nepojedu žádný závody, já si prostě nevěřím, to koleno je divný, bolí to jako čert, závody prostě jako vypouštím letos. A tak nějak jsem si to jako usmyslel někdy v loni, že prostě jako 2024 závody nepojedu a budu jako chodit jenom na tréninky. A pak najednou jako v červnu jsem si říkal, dobrý, tak jsem začal jezdit na motorce, furt ty závody nepotřebuju, a on za furt, přihlásil jsem tě na závody, říkám, super, tak já tam pojedu jenom jako mechanik. A z nějaký mít jako stupidity jsem mu jako slíbil, že tam s ním pojedu. Takže já jsem měl na výlet do Polska. No, jaký závod? Samozřejmě tím, že my začínáme být divný a v momentě, kdy jeden jede bez druhého někam sám, tak to toho daného jako nebaví vůbec. A neříkám, že jsem se jako těch pár akcí letos, co jsem odjel s jinýma lidma, že jsem si to neužil, jo. Ale ta prdel jako, tam je o něco menší. A nějak jsem si usmyslel, že by jako Siky se mnou mohl jít do Polska. Protože minulý rok kluci ze severu jeli na polskou Enduro Rally 24, což je polský navigační závod, klasický roadbook série, ale co je tam super, je to, že je to, za prvý to není v Řecku, to je jedna jako ze super věcí.
A za druhý to má... Je... Kvůli tomu, že to není daleko. No. Jinak jako věci v Řecku jsou většinou dobrý. Věci v Řecku jsou dobrý. Ale stojí 35 tisíc na naftě se tam dostal. No, tady nevím, kolik to stalo. Dvě nádrže. 8 tisíc to stálo. To ne. To naftě. Možná ani ne. To stálo, já nevím, 5,5 naftě. Jo. Hmm. No a pak jsem živil Super Enduro, to taky sežral 5,5. Další 5,5. No. No ale já jsem v Polsku už jednou jako na rally byl a byl to jako jeden z nejhorších zážitků, co jsem kdy jako ze závodu měl. No ale kluci říkali, že je to hrozně super, ale nějak se tomu nedalo moc věřit, protože to říkal Rejža. A Rejžovi přijde třeba jako super jezdit 120 v písku, jako jo. To já třeba úplně nepotřebuju, ale dobrý. Srát na to. Dvoudenní polská rally, roadbooková, a já jsem tam měl s takovým jako nastavením, že když se náhodou něco pokazí, tak prostě nestálo to peněz jako Albánie nebo Řecko, prostě nesmysl. A zabalíš se a seš večer doma. A zabalíš se a seš večer doma. Vyzkoušeno, jo. A 520 km daleko to bylo. No. A hlavně, nemusíš úplně jako hrotit přípravu motorky, nemusíš se sebou tahat gumy. A prostě to, řešíš to, co ti jako vydrží na dva dny ježdění, že? Což je jako jedna akce plus jako ještě trošku. Takže to nesmíš rozložit na prvočinitele hned ten první den a ono to nějak dojede. Že? Ale to, že když někdy něco upadne nebo se ti urazí, tak to prostě jako neřešíš. Že? Když jako roztřískáš motorku první den 7denní rally v Řecku, tak je to takový jako smutný, no, když to musíš zabalit a čekat tam přes dní, všichni dojedou, abys mohl je taky domů. No, to tak. Tady prostě jako řešíš, já nevím, jedno EVčko nebo prostě něco takového a je to úplně stejné, jako kdyby se jalo do Liberce na závody, no. Asi tak, no. Takže jako ten formát toho byl jako hrozně fajn a řekl jsem OK. Siky ten říkal, že se to platilo někdy už třeba před půl rokem a Siky říkal, hele, já nevím, jak to bude. A já jsem se na to přihlásil. Přihlásil jsem se na to na Bavoráku. A proč jsi nejel na Bavoráku? No, na Bavoráku jsem, za prvý jsem nejel na Bavoráku, protože jsem zjistil, že Super Enduro je super. A za druhý jsem nejel na Bavoráku, protože když jsem kolem něj šel v garáži, tak jsem říkal, ty vole, co je tohle? No a Vesty má prasklou převodovku. Což je vidět dovnitř. No, není vidět úplně dovnitř do převodovky, ale vylomila se kejvačka z převodovky. A je vtipný, že kdo teda jako sledoval Hellas blog, tak nebo Hellas report, nebo Kasida blog, nebo já nevím, jak se to jmenoval. Kasida Hellas report. Hellas daily. Hellas daily, Hellas daily. Tak tam jsem tvrdil to, že když se ta motorka nezlomí, takže jí dám do muzea. A já jsem jí do muzea teda nedal a odjel jsem na ní podle mě jednu akci a pak jsem jí měl na nějakém jednom kurzu a ona se zlomila. Takže chce do muzea. Takže ona chce do muzea. Jo, ona, ta motorka je jako furt kompletní, zase to na tom nepoznáš. A jo, ten hliníkový obal, co z toho upastý převodovky se válo. Ne, ale jde o to, že je to jako ideální kus do muzea, víš, jako je to nepojízdný, ale vypadá to pojízdně. Jo, muzejní kus. Ne, já si... Řekni zřezníkovi. No, takže Bavorák ten je zlomenej teďkon, chuděrka. A mě zbyla jenom jako nejspolehlivější stroj. Ještě to natáčí. Ještě to natáčí, to je dobrý, místo tomu dojde ještě třeba za 3 minuty. Jo, no, tak si zrychlím. No, dobře, takže Polsko, Super Enduro. V zásadě ve středu někdy, ne v úterý, byl poslední trénink, tam dokonce i Vítě mi zakázal jezdit až úplně do konce, říkal, ty máš tu rally, ne, aby ses tady zrakil, tak mě poslal domů. A příprava motorky na Hellas byla taková, jako že jo, ty gumy jsou dobrý, ty destičky vydržej, jak tam mám... Ale ty destičky vydržej, nevydržej. Nevydržel. Velmi mimochodem mi volal teďko Tomáš Lupínek a říkal, hele, já mám asi problém se zadní brzdou, mě to asi přibrždí. Říkám, jo, jak to? No já jsem tam měl úplně nový destičky, to mám na plech. Říkám, to je písek s vodou. No a
A v zásadě rally navigaci jsem si půjčil tvojí, kdy to bylo takhle jako přišroubovat, připojit pár věcí a hotovo. Testování motorky proběhlo, když jsem s tím byl na oběd, když jsem zjistil, že nic z toho nefunguje, jak jsem to přepojil a pak to fungovalo. No a Polsko jako takový, no. Tak Siki říkal, že budu Miller Motorsport Factory Rider a že budu mít každý ráno připravený čistý brýle a snídaní a že mě probudí ráno polipkem a bude se mi starat o motorku. Což teda jako byla nabídka, která se jako neodmítá, říká, že to celý odřídí a tak. A prostě, jo, tovární jezdec, jo, 100%. Jako když přiletíš na hlas letadla. A, takže jsme odjížděli do Polska ve čtvrtek, měli jsme to naplánovaný na 9. Řekl bych, že někdy kolem půl třetí jsme opouštěli už Českou republiku. Někde na severu směr Drážďany, protože krom toho, že jsme zjistili, že nemáme naftu a chceme k onu, že nemáme prodlužovačku, že nemáme adaptér a že když už tam jsme, koupíme deku v Kauflandu a tak. Tak kde jsi nevzal deku? Se nevezme deku a řekne, já se přitulím. Já jsem říkal, jestli můžeš nějakou vzít doma. Jo, já jsem zapomněl tu deku. Tak si někde stavíme cestou té doby. Takže jsme dělali shopping v Ústeckém kraji. Jsem rád, že to dopadlo jako shoppingem a ne robbingem. No hlavně jak dopad shopping, kolik se nám toho z toho povedlo. No tak já jsem koupil dobrou deku v tom Kauflandu. Vlastně neměli nic, tak tam jsem koupil aspoň jako Honzíkovi hotýl. No, koupil prodlužovačku? Koupil jsem v Baumaxu prodlužovačku, u který jsme zjistili, že je úplně k hovnu a že nejde připojit. A v Autokeli jsem koupil adaptér do obytky, ale obráceně. Takže zase jsme se zdrželi ty 3 hodiny úplně zbytečně. Nicméně pak jsme teda... Německo byla nuda docela, Polsko byla skoro taky nuda, až na ty paní na těch křesílkách, co tam seděli u těch silnic, tam u E55, vede až do Polska. Tak jestli je to Polska, jak je to P55. No, tam byly ty, tak ty nám mávali, Siki na ně taky mával a troubil. No, a dojeli jsme... To je někdo, když vidíš někoho čůrat, taky na ně troubíš. To je pravda, no. Oni by na tebe klidně taky rádi čůrali. Kdyby jsi jako dal za to ten obnos, tak si myslím, že by na tebe klidně čůrali. No, přijeli jsme do Polska, tam na nás čekali kluci, a byl tam vlastně Petr, ten přijel s Tomášem, a pak tam byli Roman, Maťo a Jura, kucí slovenský, tam přijeli to vyhrát. Co se dá říct jinak. A v zásadě přejímky spočívaly v tom, že se podívali, jestli mám nalepené číslo a zapojený tracker. Zde to haslo. Žádný světla na motorce nefungovaly. Nefungovaly mi vůbec, jo. Motokrosová guma, úplně jedno. Ale podíval se, že si mám zadní destičky a řekl, máš málo zadních destiček. A říkám, já vím, já je po první etapě vyměním. A to bylo jediné, co kontroloval, bylo, jestli máš zadní destičky. Ale to, že mi v tom prachu to zadní světlo nefungovalo ani trochu, tak to nikoho nemrzelo. Nicméně přejímka dobrý, motorka prošla v zásadě s jedním odřeným uchem, odřenou destičkou. A vlastně pak jsme přespali do rána a v pátek se jela ráno kvalifikace. Kvalifikace ta spočívala v tom akorát, že se podle ní rozděloval startovní pořadí, než byla jako počítaná do klasifikace. A, takže vlastně nebyla vůbec důležitá a my jsme potom zjistili, že to pořadí startovní je vlastně jenom jako orientační. Jo, kdy oni ti řeknou, ty jsi dojel v kvalifikaci třeba 20., tak by si měl startovat někde 28.
tak by se měl startovat někdy v 8.20, jako kolem 20. místa. Ale je to... Ale bylo to úplně jedno, kdy odstartuješ. Takže když si... První přijde, první bere. Ano, tak no. To znamená, že... Žádný penalty za pozdní start, nic. Prostě přijedeš si tam, vystojíš si frontu a jdeš. Takže v kvalifikaci vůbec o nic nešlo. Což samozřejmě zase klasicky trvalo přesně do toho prvního přidání plynu, kdy se mi odkrvil mozek a nakrvilo se ti co? A nakrvil se mi, ne, on se mi nakrvil při tom pádu na 2,5 kilometru. Ujel jsem 2,5 kilometru a pak jsem se vyndal. Jo. A už jako během letu jsem se obával, aby jsem neroztřískal tu navigační věž, kterou mám půjčenou. Letěl z Uberka. Hlavně, aby nic nebylo tomu roadbooku. No, v zásadě se mi nic nestalo. Asi jako mi to padání nějak jde. A zjistil jsem teda, že roadbook je postavený tak, že jako třeba v Řecku je v roadbooku jakýkoliv nebezpečí, tak v Polsku nebezpečí v zásadě neexistuje, protože Poláci jsou neohrožený jedinci. A nesmrtelný. A nesmrtelný a ty se ničeho nebojej. To znamená, že nebezpečí v roadbooku být vůbec žádný nemusí. Třeba v podobě, vole, jako dvojmuldy za horizontem. Tak jsem to tomu trošku přizpůsobil a říkal jsem si, že by bylo fajn ujet dalších aspoň 20 kilometrů, aniž by jsem se vyndal jak chleba z tehky. A... Gážový výprady. Jo, ano. Ano, hláška před víkendu bych to řekl, bylo, že když se vyndáš, tak uděláš garážový výprody. Tak to jsem samozřejmě nechtěl dělat garážový výprodej, jelikož jedu na veteránu, na kterýho se nedají sehnat žádný díly dneska. Proto jich máme ty barasy. proto máme ty motorky 3, aby jsme se je mohli půjčovat, než to sežneme z druhého konce světa. No a kvalifikace, já jsem dojel, jak jsem jí dojel, nevím, nějaký 20. nebo tak nějak 4. v kategorii a nějak jsem tak pochopil, že je vlastně úplně jedno, jak do té etapy další, do té první etapy, jak budu startovat, protože jo, ty vlastně jako do té stage nechceš startovat třeba 4. nebo 5. jo, kdy potřebuješ navigovat, ty chceš startovat kolem toho 20. místa, kde jsou od těch dobrých lidí načáraný ty trasy a ty jako nemusíš moc navigovat. To si to protiví, ne protiví, ale protiřečí s tím, jako, že jedeš na navigační rally, protože tě baví navigovat, ale v zásadě navigovat nechceš. No a takže se startovalo do té první stage, tam bylo vtipný, že přece jenom tam byl někdo, kdo byl přemotivovanější než já v té, a ten frajer ujel asi 20 metrů a rozebral se. Ten na tom Nordenu, no. Ten chytil dobrýho panta. A, dobrý, jo. A, tak jsem odstartoval do té první etapy a tam jako ten profil té tratě, v tom Polsku se to jede vlastně všechno ve vojenských prostorech na písečném podkladu. Jo, a není to, občas ty cesty jsou jakoby ujetý, je to tvrdý písek, ale má to jako hezký grip, nesype se to, pak tam jsou samozřejmě místa, kde ten písek je jako sypkej, kde je jakoby hlubší, což... Pak je tam vylitá cisterna vody. A no, a je třeba říct, že vlastně jak je to na tom písečném podkladu, oni tam jezdí s těma tankama, tak tam jsou projetý ty cesty a jsou tam všude ty houpáčky. A tam někde dole to je tak udusaný podle mě, kde je ta hlína. Že to hlínou nic neproteče, proto tam jsou ty kaluže. No a tam jsou prostě louže, že jo. A to už bylo jakoby v té kvalifikaci, louže, že... Louže, kam schováš motorku, ale... No, že to jsou jako relativně hluboký louže, do kterých nevidíš a pokud seš někdo jako já, kdo nemá rád vodu na obličeji a na brejlích a na rukavicích, tak ty louže prostě projíždíš krokem. A já jako k té vodě mám respekt, prostě nejezdím skrz to rychle, protože... Do toho nevidím, nevím, co se může stát a já prostě skrz to jezdím jak posraný. A, takže jako už v té kvalifikace se ta louže hodně objížděly se úplně jako mimo cestu a v tom to vlastně bylo zajímavé, že to nebylo ani o tom, jako jak rychle pálíš skrz louže,
ale bylo to opravdu, že třeba jako to pošleš mimo cestu a jedeš jako freeride lesem a fakt jako musíš mezi těma stromama, musíš jako topit, brzdit, tu motorku jako ovládat, v tom to bylo zajímavý, ta kvalifikace, že to nebylo jenom o tom jako jet rovně po cestě, ale musel si tam jako taky občas něco předvádět v tom lesíku. No a úplně stejná byla jakoby ta druhá etapa, teda ta první etapa, kde prostě cesty, hluboký louže a samozřejmě v momentě, kdy louže šla v oběd, třeba po kraji té cesty, tak se to objížilo tam tudy a no a tam v ten moment, kdy já jsem na nějakým 15. kilometru takhle objížel zleva tu louži, tak tam se to posralo a jak je ta cesta zajetá do toho jako podkladu, je zapuštěná prostě o 30 cm až půl metru, no tak mě se chytla levá špička za svách a na stupeč se mi otočila noha, že jo, někam doleva, jo, já nechci říkat dozadu, vole, ale doleva se otočila prostě. A bolelo to, hodně to bolelo a já jsem si v životě nic nezlomil, klepu na dřevo a říkal jsem, a jo, a je to tady a teď jsem si to zlomil, protože to není možný, vole, aby jsem tohle ten kotník rozchodil. A zatím to ještě nerozchodil. Zatím to ještě nerozchodil ten kotník, ale no tak asi je vidět na videu, že to v sádře není. Ale ze začátku jako to pěkně nevypadalo a tak jsem jako hned přemýšlel vlastně, kudy se z toho vojenského prostoru dostanu, že budu muset zastavit a že jak zastavím, takže to jako bude bolet a tak jsem jako vlastně jel, vzal mě nějaký jeden týpek, co jel hned za mnou, tak ten mě vzal, tak já jsem furt jako jel po té trase, jel jsem tak jako pomaličku nějak a jsem v jeden moment si musel jako stoupnout do stupaček a ono to vlastně jako nebylo o nic horší, jo, než sedět. Říkám, to je divný, ale tak jsem říkal, jako, že jsem potřeboval vyšší kval, takže zařadím a ono to nešlo, že jo. A ono je... Co jsem na šestku, jo? Ne, to jsem nevěděl, já jsem tam třeba dvojku, chtěl jsem je na trojku, ale jak jsem chtěl zařadit nahoru, tak vole, nešlo řadit. Protože já jsem byl přesvědčený o tom, že mám tu nohu pod tou řadičkou, ale reálně jsem jí měl prostě o kus vedle. Jo, a jsem říkal, ty krávo, tak já cítím, že tu nohu mám pod tou řadičkou a já ji vůbec pod tou řadičkou jako fyzicky nemám a no to je v prdeli, jo. Jsem říkal, no to je v prdeli tohle, to bude strašný, ty vole, to bude nějaký hrozný průser. To vyteče z té boty až. No mě ta noha, mě najednou ta noha jako začala jako zápst, jakože začala chladit. Říkám, ty vole, no tak ty, co jestli to mám odevřený, nebo já nevím co, ty vole. A říkal jsem, ne, radši pojedu. Ne, radši na to nebudu koukat. Kouknu na to až zítra. Říkám, to nějak vyplane. No a pak ve finále jako se s tím dalo jet líp a vlastně jako to tak nějak jsem to přestal vnímat a jakoby zpátky jsem naskočil do toho závodního tempa a během nějakých jako 10 kilometrů jsem se sebral, pak na nějakým 35. byla taková relativně složitá křižovatka, kde už jako před tou křižovatkou proti mě jeli nějaký Poláci a... Tam křižovatka nebyla, tam se vyjezdila křižovatka. Ne, to tady křižovatka byla, ta byla jenom složitá, tam bylo třeba jako 7 cest křižovatce. A oni jeli proti mně a říkám, OK, jak jsem přijel na tu složitou křižovatku, jak jsem hodnotil situaci, řekl jsem, OK, to vede tam, tak jsem jel tam to nebylo z nějakého důvodu, protože tam byla reálně tam bylo o cestu navíc. Říkal, OK, tam to není, vrátil jsem se zpátky na tu křižovatku, říkal jsem, tam to není, tak to je ta vedla. Měl to vedle a to byla, že? Jo, a tam jsem nechal prostě nějakých pár lidí za sebou a tam já jsem za sebe natáhnul nějakých jako pár lidí a pak byl moment... Slovenskou výpravu. Část slovenský výpravy, pak tam jedeš, jo, a tam potkáš prostě vojáky, tak jako naprosto logicky se jich zeptáš.
tam, oni, tam, ukážu. Tak ti poradí, že jo. A pak, pak bylo nebezpečí. To nebylo v roadbooku, ale oni nebezpečí značili značkama zatlučenými do zemí. A tam byla louže a u toho byla cedulka s třema vykřičníkama. Říkám, asi to bude nějaká hluboká louže. Jak jsem k tomu přijel a nějak jsem jako to zhodnotil, že, to, že se nebudu přece otáčet a nejíždět si to znova a že to projedu wallridem celý. Že to projedu po stěně a to se dařilo asi tak do 2/3 té louže a pak mi tam sklouzlo to zadní kolo a ty tři vykřičníky byly oprávněný, protože... Byly dvě fuky pod vodou. No, já si myslím, že skoro jo. Tak jsem to tam držel na tu dvojku a teď mě, tyjo, takhle vrchem mě byl jeden, druhej. A ty jsi zjistil, že ten druhej, vole, že to je Roman, ne? A jsem říkal, jo, ten zastavil. A pak mě tam předem nějaký týpek na Yamaze, nějaký radiový. A radiovou Yamahu nevidíš úplně často. A ten mě se skočil z motorky a šel mi to pomoct o tam teď dolovat, že jo. Jak jsem byl v té louži, jak jsem se potřeboval zapřít o tu levou ulomenou nohu, tak jsem dělal jako, že hrozně zabírám, ale ono to vůbec nic nedělalo. Že on to celý tahal za to přední kolo a jediný co se, tak jsem takhle na tom vysel, na tom plynu, vole, a tu motorku jsem držel na tu dvojku v tom bombezovači, všude lítala voda. No a vytáhli jsme to o tam teď, no, s tím týpkem. Jsem pak zjistil později, že to je Švéd a že má jako faktory Yamahu. A pak jsme pokračovali, 45. kilometr, tam to byl úplně jako navigační masakr, protože tam vlastně my jsme projeli skrz nějakou křižovatku, která jako nebyla v roadbooku a tam se ztratilo třeba jako 20 lidí. Jsem se vrátil na křižovatku, kde to jako bylo 100% dobře. A dojel jsem tý křižovatce, co tam jako nebyla, říkám, tahle se tam není. Tak zkusíme jet tady jako po tý hlavní, jo. No a jeli jsme po hlavní a po chvilce byla jakoby značka od organizátora, že jedeš dobře. Hele, tam jsme regulérně za sebou nechali 15-20 lidí třeba. A to bylo jako... To byla navigační nirvána. Jo, jakože tu cestu najdeš. Jakože tu cestu najdeš a ty ostatní lidi ne. A že je tam jako v tom jednom místě, že je tam všechny zobneš. To bylo jako fakt... To bylo takový hezký pocit to bylo. No a pak v zásadě se jelo, nevím, 30 km do cíle a já jsem se moc neohlížel, ale tak postupně, co mě jako předjížděly motorky, jak jsem zjistil, že jedeme třeba tak jako ve čtyřech a že sebou táhnu Juru, že sebou táhnu Romana a toho Švéda na té Yamaze. A jednou se mě snažil předjet Švéd, ale on když měl jako na oči, tak jel pomalejš, tak jsem ho někde předjel. A pak to za mnou nebavilo Romana, tak ten mě předjel a... Ne, tam byl kříž, křižovatka. A ta nebyla v navigaci, ale v té křižovatce bylo takhle mlíko, jakože máš je doprava. Byla tam ještě šipka. A Roman jako zkušený navigátor, když není křižovatka v roadbooku, tak jedeš rovně mlíko, nemlíko, šipka, nešipka. Takže on to takhle objel a jel pryč. Ty vole, co dělá, jako jo. No. A v zásadě, když mi někdo předjel, tak jsem mu teda potom sežrat šutrama a pak už mě ani nepředjížděli, takže zase až do konce jsem to držel a super enduro jako zafungovalo naprosto parádně. Jako háže lopaty. To neháže lopaty, to háže jako Tatrovky. To jako když takhle projíždíš tu louži a máš tam tu trojku a otočíš tím plynem úplně jako na doraz, tak ta věc, to jako ta akcelerace, která ještě na tom povrchu tam je, to je úplně jako neskutečná na to, že je to jako nějaká jako motorka do terénu. 20 let stará. A pak jsme dojeli do cíle, přijel tam ten Švéd. Švéda se tomu jsem musel dát hak, to jsem musel jako obejmout. Poděkovat, že mi tam pomohli táhnout tu motorku a kluci slovenský, ty vypadaly jako, že právě někomu sežrali tyhle záhon ibišků, vole, jak byly hnědý. No a pak jsme dali do bivaku, no. A ten optimisticky říká, to bude dobrý. To bude dobrý, jsem říkal. To bude dobrý, tak si sednu na židličku, dal si nohu nahoru, donesu mi něco k pití a za 2 hodiny chtěl jít
čůrat. Ne, ne, to já jsem říkal, že tam jsem měla ještě jedna etapa večer a já jsem se byl zeptat organizátora, jak to teda je s tou další etapou. A dalo to docela dost práce se tam jako dostat. A jsem pochopil, že asi jako nejrozumnější bude jet do nemocnice a tam si to nechat zregenerovat. Tak jsme jeli do nemocnice, tam jsem zjistil, že jsem v soukromí ordinaci, protože když jsem přišel na řadu, tak mi říkala, to musíte do nemocnice. Říkám, já nejsem v nemocnici. A pak něco blábolila polsky, kam mám jít, já jsem vůbec nevěděl, co říká. Naštěstí tam nějaká paní uměla anglicky, jak mi řekla, teda kam mám jít, že mám jít na nějaký, nevím. Za roh. Za roh. Jsem šel za roh, vzdechnu. No a to už se šlo, jako to už bylo nic moc, jako ujít 100 metrů, to už bylo taky jako obtížnější. A tam teda jako byla ordinace, když to zkrátím, tak anglicky uměl jen doktor, sestřička, která se mnou vyplňovala papíry, tak jsme se bavili jako česko-polsky, jakože čau kámoši. A no, propadlá kartička pojištěnce a takový jako její drobnosti jenom. Nicméně rentgen řekl, že žádný kosterní změny tam nejsou, to si ký dokonce přečet i polsky a rozuměl tomu. A že tam mám jenom jako distorzi, no, což je, co to je? Vymknutí. No. Dislokace, vykloubení, distorze, no. Asi vymknu. No tak jsme dojeli do toho bivaku a Siki se jako zeptal, jestli mi teda má začít balit věci. Já jsem říkal, no, tak ještě ne. Třeba se to do rána jako samoják opraví zázrak. Třeba přijde, vole, kotníková víla a foukne na to. Kokotníková. Kokotníková víla přijde, foukne na to a bude to dobrý. Tak Siki mi to rozdělal motorku. Siki mi připravil motorku, takže já mám doma teď motorku, která je jako připravená, jako ready to race, nový destičky a tak. Možná bude i brzdit. Tak. Jo, to mi to celou tu první etapu mi to nebrzdilo samozřejmě, protože ty destičky došly asi za 20 km. No, byl zarezlej ten brzdič. A ještě jsem měl zarezlej brzdič, který nechodil, takže na to, že jsem tu zadní brzdu nepoužíval, tak nerozumím, jak jako ty destičky vůbec mohly dojít, protože ta zadní brzda byla nepoužitelná celou etapu. Ale i tak ty destičky došly. Tam chodili po bivaku lidi, nemáš destičky na tohle, nemáš destičky na tohle. Jsi asi čtvrtej. No a když chtěl jít, že potom čurat, tak mu museli pomoct dva lidi za cash. To je pravda, no, teď mě vlastně... Tak já jsem nenápadně začal jeho věci dávat do pytle a házet na vozek, protože mi bylo jasný, že pojedeme domů hned, jak se zbudíme. No, tak jsme šli spinkat, ráno jsme se... Jsi šel asi 7x na záchod a pokaždý, když jsi šel na záchod, tak jsi nanosil lopatku hlíny do té postele. Tak co bys chtěl, když jsem sobě měl diklofenek a asi 4 rumy s kolou, vole. A mně to došlo až při tom posledním čurání, který bylo ráno, říkám. Že bylo vidět tu postel, ten byl to hromádka těch šišek, vole, a šneků, vole, všechno šel, co jsem nosil. Říkám, je. Zamet, vole, samozřejmě na tu linku, že jo, kam jde, na nový obytce. No a ráno mě to bolalo a já jsem takticky jako zaspal start, aby jsem si to nemohl rozmyslet. Já jsem se ani nařizoval budík. Já jsem se říkal, já budu řídit asi zítra celý den, tak já se nařídím budík. No, takže jsme se sebrali a jeli jsme domů a když jsme odjížděli, tak on tam přijel vlastně Jindra Hýbl akorát a těsně předtím, než jsme odjížděli, tak říká, píše mi Petr, jestli ho neodvezu do nemocnice. Co moje? Zlomil si zápěstí a kličku. No a jak my jsme odjeli a pak jsem si psal s Kubou Šatoplechem, jak to teda dopadlo, jestli mu povedli nějaký etapy, to je jako celkem slušně. A vlastně Roman skončil třetí celkově, což je jako cool výsledek z těch 120 lidí. Mně se povedla ta třeba jako vypíchnout můj jediný úspěch a to byla ta jako první etapa, kde jsem dojel 7. celkově, což s čím jsem byl jako neskutečně spokojený.
A vytvořil jsem si třeba jako v kategorii náskok 12 minut, který jsem potom prokotníkoval. A pak si šel k Lehovcovi? No a vlastně už když jsme jeli zpátky, jak jsem volal Honzovi po úrazu, ať mi dohodne pana doktora Lehovce, tak vlastně mě Káťa moje odvezla v pondělí do Boleslavy a a v čekárně. Je, čau Honzo! A tam Petr, že jo? Takhle, vole, ruku v závěsu, vole, zápěstí byl zasádrovaný, klička. Co jste dělali, pane Žlábek, co jste dělal, pane Žlábek? Ano, já jsem přišel na řadu a Petr už teda tam byl a ten zrovna byl v ordinaci a říkal, no, tak co se stalo? A já říkal, no, já jsem byl tamhle s kolegou na stejných závodech. A říkal, říkal, no, a já jsem si pochroumal kotník trošku. No, takže by se neděli, kdyby nebyli ty motorkáři. To jo, no. Hele, pan doktor Lehovec řekl, že to mám nateklý jako fakt hodně. A já jsem říkal, já jsem si nikdy nic nezlomil. Říkal, mně přišlo divný, že to máte nateklý jako hodně. Říkal, já si myslím, že komukoli jinému by se to asi jako zlomilo. Říkal, že to bylo v zásadě jenom jako nějaký jako mini procenta o to, aby to chruplo. No co, tak nožička toto podržela, tak který už to docela spasklo za těch, ono je to 6 dní, viď, dneska. To stalo, ono už to bude skoro pátek jeden. No a... No long story short, nemáš s tím nic dělat, tak s tím chodí do dílny a... a až to splaskne úplně, tak uvidíš. Tak jdem na Boskovickou brázdu. Nezavrne. To nejsi závody, to je... To je motovýlet. Motovýlet. Co se stalo při posledním motovýletu? Ne, to byla motodovolená. Motodovolená. No nic. Peace out.